Ale to, co já nechápu, vy si tady rozdáváte skurvené dotace, vy jste mohli zabrzdit to skurvené povodí Moravy. Ve 2016 v červnu v klasicích přistál mimozemšťan nebo mimozemšťany, a postavili přes jednu noc schody na břehu Moravy. Ty byly určené pro jednoho rybáře, kterému už nezbývalo moc času, aby si mohl užít pravděpodobně jeho poslední na vláčení na řece Moravě. Vláda obcí a povodí Moravy co nejrychleji mohli tyhle schody potom zhrábly. Tohle je příběh o jeden z nejpěknějších věcí, co jsem zažil tady v klasicích, ale taky o jeden největších svinstvách, co jsem tady zažil. Dneska jsem chtěl natáčet druhé dílo, jak já jsem se stal vášní výrybář. To bude hlavně pro ty lidi, kteří si myslí, že ten, co sedí na břehu u řeky, že je kompletní debil. A to bude velmi dlouhé video, protože já mám milion fotek, na to je nutná trošku lepší příprava. A dneska si třídím ty fotky a já jsem narazil na pár fotek, které mě opravdu zarazily. Dneska je neděle, já mám jedno pravidlo. V neděli já se nesmím rozčilovat. Já se rozčiluju od pondělí až do soboty. V neděli lidi chodí do kostela, já se nesmím rozčilovat. Já jsem se rozčilil jak prase dneska. teďka vám řeknu malý příběh, tohle bude, já nevím, kolik lidí tohle vědí v klasicích nebo okolní rybáři. Teďka vám řeknu malý příběh, jak někdo tady jednu noc postavil schody pro jednoho člověka, aby mohl mít lepší dost Stoop. K řece. A teďka vám sdělím tu celou historku a co se stalo. Částečně ten čin, že někdo postavil tyhle schody, byl jeden z nejpěknějších činů, štědrých činů, co jsem tady v obci zažil. Na druhé straně, povodí Morava a starosta a tady obec, že ty schody potom nechali zrábnout, to bylo jeden z největších svinstvách, co jsem tady viděl. Předtím, než začnu, musím spodrobnit následující. Já se tady budu bavit o dobrý člověk číslo jedna. Na tomto kanálu já nebudu říkat žádné soukromé jména. Tohle je částečně politický kanál. Někomu by se to nelíbilo, tak celé kvasice vědí, o kom se bavím. Dobrý člověk číslo jedna je ten, co mi prodal můj pozemek. Dobrý člověk číslo dva je jeden další člověk, který bydlí v této zatáčce. Číslo jedna a číslo dva ne, protože jeden byl lepší nebo horší než ten druhý, protože bohužel oba dva zemřeli. Dobrý člověk číslo dva nedávno a dobrý člověk číslo jedna před pár let. A ty lidi oba dva měli ohromný vliv na mě, jak jsem se stal vášní rybář. A tam, kde bydlí dobrý člověk číslo dva, chodíval na ryby dobrý člověk číslo jedna. Jo, a to je důležité teďka. Tak, kdo to neví, 16. června každý rok je pro rybáře něco jako, já bych neřekl ani Vánoce, to je, to je, to je něco jako první sex v životě, nebo nejlepší sex v životě, ale každý rok. 16. června se zahájí vláčení. Vláčení je způsob rybaření, že tam se nahodí něco, co vypadá jako nějaká lžice. Anglicky se to říká spooning, jo, Spoonie a lžice. Týká Říká se tomu třpitka, má to nějaký trojháček nebo více háčků, to se nahodí do vody a se to pomalu tahá naspět. Ono se to leskne, mlátí to ve vodě a může přilákat ryby, nebo to drnčí na dně a to přiláká ryby, který se nechají tak chytit. Dravce, jo, v sumce například. Sezóna, která trvá od 16. června do 31. prosince. A to je vždycky velká oslava pro rybáře. Od té doby, co jsem rybář, já často se tady setkáváme u plotu, u mojí brány, dá se tam nějaký stoleček, židličky, přijdou pár lidech, 10-15 lidech, rybáři hlavně, dáme si vínečko, pivečko, slivovici a jdeme na to. No, tak se zahájí sezóna. A tohle se stalo 2016. A když jsem to dneska teďka, když to natáčím, já jsem se podíval do kalendáře, to byl čtvrtek 2016. A zajímavé datum, že jo? 16.06.21.16. .16. My už jsme asi týden, týden předtím byly nějaké minimální přípravy. Jo? Někdo tady, já mu tady budu říkat Boy G, on mě tady dovezl pohovku starou, taky nějaký stolečky, já jsem připravil židle, už jsem koupil dvě bedny piva, víno, slivovici, potom lidi taky donesli jejich a byla příprava. Máme nějakých, já nevím, to bylo týden před 16. Dva, tři dny předtím, to se ještě nemůže vláčet, takže já sedím normálně na mojem břehu a chytám, nebo snažím se chytit. Jede jeden borec na kole kolem, kterého znám, ten se zastavil, říká, ty vogo, tam někdo postavil schody. A já jsem si myslel, že si dělá prdel, já mu říkám, jaké, kde? No tam za dechodí chodí pan, Pán X, dobrý člověk číslo jedna. Tak já jsem vytáhl pruty a jdu se tam podívat. A opravdu tam někdo pravděpodobně v noci postavil tyhle schody. Tak to vypadalo, když jsem to vyfotil. Malá zajímavost teďka, až bude pokračovat tento příběh, tento člověk se musel tam vrátit, já nevím, to odpoledne nebo v noci, a ještě ty schody namaloval barvou, aby byla protivodná, jo, proti A my jsme se nikdy nedozvěděli, kdo tyhle schody postavil. Posloucháš a ty si tyhle schody postavil, stav se u mě, dám ti deset flaškách slivovicích za tento dobrý účel. Tohle místo tady bylo místo, kde dobrý člověk číslo jedna chodil už xxx roků chytat. Tohle bylo jeho plac. Všichni místní to věděli, občas se stalo, a to se možná stalo jedenkrát za dva roky, sedl si tam nějaký jiný rybář. Nechtěně, jo, rybář, který není z klasicích nebo tady z okolí, nemůže vědět. Nic se nestalo, nikdy nebyl žádný problém. Když potom pochopili, že tam chodí jeden pán, který už skoro nemohl chodit, tak nebo se posunul, nebo se omluvili, ale jako nic hrozného. Jo? Ně někdy dobrý člověk číslo jedla, jedna šel vedle, šel někam jinde. Žádný problém. A s tím, že dobrý člověk už skoro nemohl chodit a už byl, jak to mám říct, už už pravděpodobně umíral, protože potom, ne dlouho potom umřel, někdo mu postavil schody, aby si mohl užít aspoň toho 16. a další pro něho ne, tak už často sezóna, aby mohl dojít tady dole k břehu a neklouzat po trávě. Tak já rovnou posílám zprávu na WhatsApp a volám pár lidí, říkám ty vole, tady někdo postavil schody. Dobře, tak my jsme se domluvili všichni, že nikdo dobrýmu člověku číslo jedna o tom nic neřekne. Jo? Tak, přijde 16. června. Tak já připravím ty stolečky, chvála bohu, že svítí slunko. Přijde jeden, přijde druhý na kole, ten. A sedíme tam, pijeme, kecáme a už se těšíme, že jim dáme. Když jim dáme, to znamená, že že dáme těm rybám. A konečně přišel člověk číslo jedna. Já si teďka přesně nepamatuju, jestli on v té ještě době jezdil na tom jeho kole, ale vím, že on už měl berlí v té době a že skoro už nemohl moc chodit. On měl v minulosti někdy jednu nebo dvě operace kýčlých, a nechodil dobře, taky měl svůj věk. Takže on přijde, sedne si ke stolečku a on už v té době nemohl pít, myslím. On, on si dal jenom skleničku červeného vína, jestli se nepletu. Možná si líznul trošku slivovice. A bylo nás tam nějakých 10-15 lidí. Někdo přišel, odešel, přišli další, odešli tak dále. Sedíme tam nějakou já jim, 40 minut hodinu. A my samozřejmě ostatní, my už, se, my, my už jsme všichni ty schody viděli. Všichni jsme se těšili, že předtím potom všichni stoupneme a půjdeme chytat. A samozřejmě dobrý člověk číslo jedna půjde na jeho plac a uvidí ty schody. Moje největší obava byla, že když je uvidíš, dostane infarkt. <laughs> Z radosti. Sedíme tam, sedíme tam a najednou přijede bílé auto. A já mám takový čuch, jako vlk, když něco smrdí. Já jsem. To rovnou cítil. Jsem si říkal, to bude to bude clo, nebo to bude policie, anebo to bude povodí. Mo samozřejmě to byla povodí Moravy. Víde ten chlapíček. Já si nepamatuju, jestli to je ten šulin, co má na starosti tady obec. Jo? Co tady schvaluje loděnice a mu to vzalo tři měsíce se přijít podívat na to, když já jsem žádal povolení na ten stánek, který potom jsem se na něho vykašlal. To bylo další video tady. Jo? Elitář ten se přikutálí ke stolu a říká: Ví někdo něco o těch schodách. Tak samozřejmě, my, my už jsme všichni ty schody viděli, ale dobrý člověk ještě nevěděl, o čem vůbec jde. Tak my říkáme samozřejmě, jaké schody. Říká, no tam zatáčce, kde chodí pan. Oni dokonce věděli, že, tam, že on tam chodí na ryby. No ty schody tam, tam někdo postavil schody a dokonce to vyšetřovala policie a my se potřebujeme dozvědět, kdo ty schody tam postavil. Tak v první řadě my jsme nevěděli, kdo ty schody postavil a kdyby jsme věděli, hovno, že by jsme mu to řekli. Tak dobré, on pochopil za tři minuty, že nic. Já jsem mu ještě řekl, dejte si panáka, ulevte si. Tak ten odešel s ocasem mezi nohama, jako zmlácený pes. Konečně přišel ten moment, že se všichni zvedneme a samozřejmě jsme všichni řekli: Ne, pane, dobrý člověku, číslo jedna. My vás tam doprovodíme. Jo, my jsme se normálně rozmístili každý 30 metrů, nebo já jsem někdy zůstával u mě. Potom jsem tam přijel na katamaránu a my sledujeme, jak on tam dojede a vidí ty. Samozřejmě, to tajemství už bylo pryč, ale on viděl ty schody. Ten měl takovou radost, že konečně se dostal dolů. My jsme mu tam položili jeho židličku, co jsme mu tam dovezli. A ten konečně mohl chytat vláčit. A tak jsme vláčili celý den. Já jsem tam strašil částečně na katamaránu potom dobrý člověk, a jen dvě, tři, tři, čtyři hodiny nebo něco, potom odešel a pár z ostatních, my jsme se tam udělali jako opice. Je, jednoho jsme museli odvíst, moje partnerka musel ho odvíst domů, na druhém konci klasicí. Ten usnul u břehu a když se zbudil, on nevěděl, kde je. Ta kolo nechal u mě a dovezla ho domů. A příští ráno si přišel pro kolo. Krásný den a to bylo krásné, protože my jsme všichni měli radost, že dobrý člověk číslo jedna si to mohl užít. A jestli ten, co to poslouchá, to jsme se nikdy nedozvěděli, kdo postavil ty schody. Jestli Tohle video poslechneš, stav se tady u mě, já ti dám 10 flaškách dobré slivovice. To byl dobrý čin. No a teďka se samozřejmě všechno muselo pokazit. Jak jsem říkal, ten 16. 2016 byl čtvrtek. Pátek normálně, jestli je dobré počasí, by tady byli víc lidé. Jo, a i ostatní rybáři by přišli. A už se na to těším. A já si říkám, jo, předtím, než to začne po obědě, já se ještě projedu na katamaránu a vyfotím si ty schody z řeky. Jo, já, já jsem měl jenom ty dvě fotky, co mám, to jsou ty jediné. Toho 16. potom, já, jak blbec, já jsem to nevyfotil. Jestli někdo má fotku, jak dobrý člověk tam jde, po těch potom namalovaných schodách, prosím vás, pošlete mi ju. To nemá. Asi už jsem byl pinklý. Tak den potom pátek, já jedu po Moravě. A jedu tady, tady jedu. A když jedu po břehu, jedu po levé straně, to není vidět, tam jsou keře, tam jsou stromy. Tak je to vidět až nějakých 20-30 metrů, až tomu přijedu. Tak já jsem začal padlovat do středu řeky, říkám, tak tady budu mít pěkný záběr. Projel jsem kolem těch stromů, co vidím, žádné schody. A já jsem ráno slyšel bagr, což slyším často, já si říkám, aha, tady někdo něco dováží. Ty schody byly zhrabané, ani jedno prkínko tam nezůstalo a zkrátka z toho byl jenom holý břeh. Samozřejmě tam tráva nebyla. Hole, jo, zmizelo prázdný flek. Potom jsem se dozvěděl, že při povodí Moravy považovali tyhle čtyři prkínka za hrozbu řeky Moravy. Že kdyby byla voda, že tyhle čtyři prkínka by mohli zablokovat most tam dole u Bělova, nebo co já vím, tu elektrocentrálu tam. A že kvůli tomu to tady nemohli nechat. No jo, ostuda. Teďka mám blbý dotaz. Jestli se nepletu v té době, starosta, ne místo starosta, starosta byl furt Lubomír Musil. Pane Musile, vy jste byl kamarád s dobrým člověkem číslo jedna, vy jste byl starosta a vy ostatní na zástupitelstva. Teďka nevím, jestli jste byli ty stejní lidi tam 2016, ale vy si tady dáváte skurvené dotace mezi vámi a tady rostou loděnice rychleji než rostou hřiby v lesu. A když na tom zástupitelstvo teďka posledně, a to je tady video 21, podívejte se na to, kdo to, to neviděl, natočené celé zástupitelstvo, fešáci jedni. Já když jsem odcházel, jsem si tam musel slyšet přednášku, nebojte, já jsem to mám to ještě natočené. A to bude další kapitola. Jo, my tady v Kvasicích podporujeme sportovní spolky. A my máme rádi, že lidi jsou sportovci a dáváme jim dotace. Jo, a na tom zástupitelstvu máme, co mu já říkám, Ku Klux Klán. Klan. 1, Klement a Kahaja 2. Kahajové mají dva vodácký kluby tady v Kvasicích, jakože se tady vlezou dalších deset a Klement 250 tisíc tento rok na FC Kvasice. A já nemám nic proti vodáku. Já jsem si postavil tři čluny předtím, než vy jste se vůbec narodili. A jezdil jsem tady na Moravě předtím, než vám vůbec přišla myšlenka tady postavit loděnici. A když jste ju postavili, já jsem byl rád. A pan Ondřej Berníka Hajové vám neřekl tu konverzaci, co jsem s ním měl ohledně té loděnici na telefoně. Tady mě vůbec nejde o tom, jestli vy tam máte loděnici nebo že bych ju vám tam nějak záviděl. Tady šlo o jiným konceptu, co bude další video mimo těch dotací. Ale je to, co já nechápu. Vy si tady rozdáváte skurvené dotace, vy jste byl s kamarád s dobrým člověkem číslo jedna, vy jste mohli zabrzdit to skurvené povodí Moravy, já jsem říkal, že dneska nebudu křičet, a vy jste jim mohli řekli, poslouchejte, ten člověk za chvilku umře, on žije pro to chytání, co dělal skoro celo je, je, jeho život tady na Moravě, nechte mu ty skurvené schody tam aspoň 10 dnů, nebo jeden měsíc. Bylo léto, žádné povodí nehrozily. A tohle vy jste nemohli udělat. A potom se dívíte, že někdo na vás útočí. Já jsem ani s vámi nezačal. Ostuda, kurva. Co jste zač? Zákony si tady tvoříte pro vás, na tom video 21, jak jste hlasovali proti českému zákonu, že já tam nemůžu natáčet vaší skurvenou konferenci, a nebyli jste schopni udělat výjimku. Jo, já vím, že to pravděpodobně byl přestupek a že ten, co to tady postavil, překročil. Jaký skurvený zákon překročil? Schodí pro někoho, kdo umírá. Vášnivý rybář. Vy nemáte žádné koule. Jo, koule máte jenom, když slouží o vám. Vy sobci jedni na myšlení. K tomu teďka, už jsem se uklidnil, dal jsem si panáka. K tomu teďka přidám ale jednu pěknou věc. Někdo tyhle schody postavil pro velmi dobrý účel. Srdečně, štědře. Vláda a povodí je museli zhrábnout. Dozvěděl jsem se potom ale, že když to vyšetřovala policie, oni byli se zeptat pár lidech kolem tady v okolí, jestli něco viděli. Já jsem se potom dozvěděl, že pár lidech tady někoho viděli, ale nikdo nepráskl. A někdo dokonce jsem se dozvěděl, že někdo řekl policajtům, ať mažou. Že ostuda, že nemají co lepšího dělat, chytat nějaké kriminály, nějaké zloděje a jinak tady šťourat do věcí, které jsou nic. A dobře jste udělali, jestli to tak teda bylo. Nikdo nepráskl. Že dneska jsem si pokazil náradu, já jsem chtěl točit něco příjemnějšího. Ale tohle je důležité, jak obec nebo nějaké lidi v obci drželi dohromady. A my do dneška nevím, jestli to byl někdo starý, jestli to byl někdo Slumačová, nebo kdo postavil tyhle schody. Kdybych ti mohl dát Nobelovou cenu, kurva, za dobrý čin, já bych je dal tobě. Klidně se stav tady u plotu. A vy, povodí Moravy, Hlavně tam ten. Já doufám, že zhoříš pekle. Opravdu. Já ti to přeju, že, že zhoříš pekle. Protože i vy, povodí Moravy, když starosta tady nic neřekl, i vy jste mohli říct, no tak co, tak co? Přežijeme? Nepřežijeme? Co jste se chystali na dovolenou? Že to musíte honem, honem? Ostuda, ostuda. A já od té doby těmto schodám, nebo těm schodám, jim říkám, schodiště do nebe. A já doufám, že vy na povodí Moravy, až tomu dojde, že vy budete mít schodiště do pekla, protože lepší si nezaslouží. Ostuda, ostuda, ostuda. A pro dnešek mám hotovo.